zápas je každý jiný a musíme se tady toho vyvarovat, protože když nám soupeř dá takto dva rychlé góly, tak už se z toho příště nemusíme takto dostat, že? Protože ten soupeř bude mít víc navrch. Odešli nějací kluci a vrátili se zpátky do Ameriky a musíme se bez nich obejít. A s traktorem už jsme hráli druhý zápas, už s nima hrát nebudeme, ale já myslím, že jsme to zvládli dobře. Tak určitě jsem za to ráda. A samozřejmě velký poděl na to mají spoluhráči, protože člověk sám nic neudělá. A ještě k tomu, když tam mám takové výborné hokejisty, tak je to jednodušší, že samozřejmě. A já jim musím jenom poděkovat, že se mnou mají trpělivost. Bude to hodně těžký zápas, protože oni jsou vždycky hodně vyjecovaní a nahrajou hodně důsledně, nepříjemně dobře brání. A já si myslím, že to zlomíme a že ten zápas vyhrajeme, protože už je nejvyšší čas.